To nic. A to nic, to jsou Kučerovi. Oni potřebujou byt. Jiříku, dej to do koupelny. Dávajte pozor. Teď ho vyhodí. Co si to dovolujete? Nešájte na mě! Tati. Tebe se tak budu ptát. Okamžitě se pust. Ježišmarja, mami! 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 Co je? Aj vylomíte dveře. Dveře, jaký dveře? No tam, tady. Je co pak, nevidíš, že se mi tady všechno pálí, dítě, taková ostuda. Běž pryč. Vylomíte dveře! Tak ty. To už něco mám. No, to je moje. Tak. Nechte mě! Nešájte na mě! Kofr! Puste mě! Teď přivede mladá pana Vrchotu. Okamžitě otevřete! Ovidě! Okamžitě otevřete! Pane Vrchotu. Otevřete. No tak. Prostě to bylo hrozný. No ale tady zažiješ jinší věci, protože tady jsou strašné věci. Vrno! Vrno! Dneska já nemůžu až zítra, jo? Ty pravda, odpolední, Vrno! Já se hodím umarat, jo? A co jich bude někdo doma? Nebude. Hey, já dám do okna muškát, jo? Flašku. Ale ty si přece titulej, to je kytka. Jaký poznám, je muška nebo... Tam bude kytka květináči, jo? Jo. Ale já už musím jít. Kytka. No. Přijď, jo? Vendo. Co je tak... To je výborný teda, tohle to...
Ti tam moc krádi kůte a to je vypavoru mi, ta je melodieta. Proč vyhazovat 30 tisíc? Kdybyste dali na mě, máte nádhernej byt už dávno a ještě nábytek. Tenhle ten byt krásně vyměníme. Řekni mi, prosím tě. No, hlavně, že jste přišli o kufr. Kde byl? Na schodech u paní Boučkový. No, to jsem si mohla myslet. Je tam všechno. A teď byl prázdnej. Prázdnej, určitě. No, prosím, prázdnej. Teď jsou děravý. Tak se spravím. Neřechtej se, jako ty kobily v kuchli pořád. Zatracená holka, Kriste pane, kdyby už se jednou naučíte trošičku šetrnosti, člověk tady šetří na každý vážitkosti. No, no a ty taky, ty, než aby si mě co řekli. Hele, proč máš puštěný to rádio, když chceš noviny? Proč? Děťátko moje zlatý, no, ale no, ty to má studeň, ježiši holka, ty chceš, aby se ti nastýl. Ale já už chci, aby šel z vody. Ne, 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 ne. Ne, ho tady ještě chvíli. Ne, ne. Ty sami chá to má so prostě. Pojď sem, hele, já ti tady. Viděl někdo, takový zlatíte, já se zblázním, do těho tady. Ty uličníku jede, ty uličníku jede. Na Vinohradech. Starší lidi. Čtyřpokojovej byt. Maminko, prosím tě, zase naletíš nějakýmu podvodníkovi. Tohle mám přes paní Gregorovou. No tak ona. Dva obrovský pokoje. Každý ke 30 metrům, takže by se to dalo přepařit. Tatínku, nespi, tam bychom si vešli všichni a ještě bychom měli pomalu každý vlastní pokoj. Maminko, prosím tě, víš, kolik by si ty lidi museli říct odstupného za tenhle byt? Rozhodně míň než za ten váš družstevní. A je tam telefon, okna do parku. Tohle nemůžou vyměnit. Já jsem úplně klidná. Ten randál v ulici, 20 let neopravovaný barák, teď ta dílna dole, mně se tu líbí. A proč ne? Pořád je to tu lepší než někde na sídlišti. Tatínku, řekni něco. Ano, Maruško, když by si všechno řekla. Tak aspoň řekni, že jsi při mně. Ale to víš, že jo. Blanko. Já jsem při tobě, mamičko. Prosím. Dělejte si to, jak je vám libo. Tady se člověk snaží. Já přece nechci nic než vám pomoct. Tak se potom přestěhujete do svýho, když myslíte. Ale proč to teďka nevyměnit? Na Vánoce už bychom mohli být v novým. Maminko, prosím tě, dovedeš si představit, na jaký místo v pořadníku bychom se dostali, kdybychom tohle vyměnili za 4+1, když za to máme 30 bodů, že jsme tu tak našlapaný. Taky se z těch bodů zblázníte, místo abyste se starali, koho podmáznout. 30 bodů, když jich máte mít 90, v životě neseženete 90 bodů. Jak to, že ne? Jak to, že ne? 30 máme, 20 za Péťu, 15 za to, že jsme, já nevím, 5 roků v družstvu, že jo? Těch zbylejch 10, no za rodinný poměry. No a to máš pořád 75. A teďko mi řekni, kde vemeš těch zbývajících 15. To, abyste měli TBC? Za TBC je jenom 10. No, a nebo byste museli mít... Ježišmar. Co je? Nebudeš mít druhý dítě. Ale ne. Víš, to jste mi slíbili. Mami, prosím tě. Já jsem se tak lekla s tímhle tím bytem, aby měl člověk nervy jako špagát. No, tak si tady zůstaňte, no. Ten rok to s váma nějak vydržej. Já vás nenutím. Vy tady chcete zůstat. Nějak se tady budete muset srovnat. S Péťou. No a co, co? Až Péťu poznají, tak se ho budou muset oblíbit. O to mám svý pochybnosti. Hele!
Ty jdi sundat si ty punčochy, už ti tam vysej 3 dny. Necháš ty okulky. Maminko, prosím tě, měj rozum. Přece nevyměněj byt a nenechaj si tady pak rok bydlet cizí lidi. No a co? Myslíš, že se nedělají větší krkolomnosti? To nechte na mě. Já se vám do toho, jak vy si to pytlíkujete s družstvem, taky nepletu. Oni náhodou řekli, že když budete ochotný platit činži na půl... Mami! Ty už jsi s nima mluvila. Nekřič na mamičku. Ale nemluvila. Gregorová mi to řekla. Tatínku, prosím tě, řekni mamince, že to... Tatínku! Ano, Maruško. Maminka už zase sjednává nějakou výměnu. A... ale nechte si to vysvětlit, teď ani nevím, kde bydleji. Přece, když něco dřív než to smluvím, tak se musím zeptat, ne? Tak kdy přijdou? Ale opravdu, no vážně teda. Jdi si lehnout, tatínku. Daleko, slyšíš? Ano, Maruško. Jdi si lehnout, spíš. Ať já nespím. Přece nemůžete nic ztratit, ať už se rozhodneš potom, jak chceš. Já chci mít svůj byt. Ale teď já ti to neberu. A kvůli nějaký výměně nebudu riskovat, že ho nedostanu. No dobře, dělej jak chceš, ale nemysli si, že to budeš mít jednodušší, děvenko. Co ti jenom přibude práce, to si nedovedeš představit. S vařením a úklid, anebo prádlo, ha, to všecko zbude na tebe. Ježiši Kriste, maminko. No, a nebo víš ty, co to je dneska vařit pro 3 lidi? To je horší než pro 5, holčičko. Jenom si představ například takovej volej. No. Já to přece vím. Já se na to na všechno strašně těším. No, a nebo nádobí. Tady je vždycky někdo okolo. Ale až to budeš muset dělat sama. Ten pocit, že když nebudu chtít, tak to nádobí umyju třeba až za 3 dny. A budu mít svoji žehličku a když propálím prkno, tak si koupím nový. A nikdo mi to nebude 50krát připomínat. Žej, Alenko, je 10:30. A nebudu mít na záchodě smeták! Halo. Ano, já vám ho zavolám. Halo? Jo. No, promiňte, já myslela. Jo, já vám ho hned zavolám. Nějaká ženská. Ty, on tam s Peťou usnul. Ilička. A ježiš, dobrý den, paní Alenko, tedy dobrý večer. Tati, ty jsi mi něco slíbil. A co? Že si promluvíš s maminkou, teď už je to hrozný. Říkala jsi, že jsi při ní. No, co jsem měla říct? Prosím tě, dej ty taky. Nekřič, zbudíš Péču. Už je pozdě, necháme to až na ráno. No jo, no to ty říkáš vždycky. Tati, hele, na tebe ona dá. No tak jo, já jí to řeknu. Ježiš, to byste byla hrozně hodná, paní Helenko. Ne, to určitě, to my po 16:15 býváme doma všichni. No, to vám moc děkuju. No, tak dobrou noc. Naschledanou, paní Helenko. No, kolik je hodin? Pardon. Jaká je Lenka? Z komise, z bytového družstva. No a co? Co no a co? No, že volá tak pozdě v noci. Ale mami, prosím tě, teď je 9:30. Tak se zeptej. Bože, holka, ty jednou na tu svou důvěřivost tak doplať. Něco se děje? Cože? Ne, nic. Že tak pozdě. On sem někdo přijde? Z představenstva, ale zítra. Představenstva, ty tady byli v loni. Co pak si to nepamatujou? To jsou nový, maminko. Ty jsi tady přece už dávno bydlej. To je hezký, že mi to říkáš zrovna ty, který jsi odmít, když tě chtěli zvolit. To už by si taky bydlel. No, jak to můžu vědět? No si jo? No, hlavně, že si to nevzal. Maminko, prosím vás. Tohle je přece naše věc. Jistě. No samozřejmě.
Přece bych si netroufala mluvit vám do toho, když vás tady 5 let živím. Dítě vám hlídám, peru na vás. No prosím, jeden jde spát a druhý si jde číst. To má věci do školy. Do školy, do školy. Kdyby z toho tak aspoň něco bylo. Kolik pak mu přidají, až doštuduje, aby potom nebrání než takhle. Ježíši Kriste, maminko, kdo chtěl, aby študoval, když ne ty? Kdo ho k tomu dohnal? No snad ne já. Vždyť se tady před tebou třás, abys nepřišla na to, že dělá na páse, na tamhle ty židli. Nikdy jsem neřekla, že by musel být inženýr. Neřekla. Ale dokud si to neuslyšela, tak jsem ho nesměla pozvat ani na večeři. Jenom se ho nezastávej, holčičko. To si měla pořád řeči, jak je to u nás tady špatný, jak to budeš mít doma ty a... Peťa se budí. A já ti řeknu, když tě tak vidím, toho chudáka Peťu, tak je mi tě líto. Jsem řekla tak hrozný. No tak Ali, co je zase? Nech mě, nechoď sem, nech mě. No já za to přece nemůžu. Můžeš. Můžu, tak můžu. No, prosím tě, o to ty jsi byl dneska u toho, když začala zase. Čeho zase? Co je? Ali, prosím tě. To si nemůžeš takhle brát, děvče. Nech mě, nech mě. Alenko. Mě pryč. Alenko. Nežaj na mě. Blanko, můžeš mi dát ty peníze? Co je zase? Jo, ty peníze. Nemyslíš si, že to nechá jen tak? Co? Ten byt. Ona je fakt schopná to vyměnit. To zvládnem. Jednou přijdem domů a budou to cizí lidi. Ono, to máš těžký. Dneska udržet rodinu pohromadě. Ježiši Kriste, a k čemu? Můžeš mi říct, k čemu jí to je? Neřvi. Tak mi řekni, na co jí to je, no, co z toho má? Co bys toho měla? No, zase jenom to běhání, ječení a scény krucinále, jak mi to jde na nervy, tady ty scény porád. Blanko, můžeš mi dát ty peníze? No, peníze, no, au. Vem si je, jsou v kabelce. Já už to nesnesu. Pořád to samý a vždycky jenom mě. Proč to nevíš, taky někdy tobě? Protože já bych se asi bránil. Já se bráním. Dobře, ona tě prostě neposlouchá. Ona poslouchá vždycky jen sama sebe. Nebreč, nebreč. Ježíši Krista. Co je? Zbudíš Péťu. Ty děláš, jako bych za všecko mohl já? Taky, že jo. Mohl si počkat, až dostaneme svůj byt. No pokud vím, dávat se chtěla ty. Protože jsi mi udělal dítě. Cože jsem ti udělal? To přece není pravda. To není, ale
Ale mysleli jsme si to. No, myslela jsi to. No dobře, tak za všecko můžu já. Ty myslíš, že takhle žijeme sami? Ale já jsem takhle nechtěla žít. A já snad jo. Já jsem chtěla začít třeba z vodničeho, ale začít, víš, muset si koupit hrnec, aby jsme měli v čemu vařit vodu. A co vodu? Co já vím, třeba na okna, nebo na čaj, to už je všechno pryč. Ale ne, to ještě všecko přijde. A nic nepřijde, všechno už bylo. Ale jak? Ty si myslíš, že se dá všechno smazat a začít znova, až dostaneme svůj byt, prosím tě. Podívej se ten hrníček. Kde? Z toho ještě pila maminka, když byla malá, i ten nočníček vydržel, i ta postýlka. Já jsem si nikdy nemyslela, že ještě mý dítě bude spát v hnusný, pohryzaný postýlce, protože ta stará ještě dost dobrá, nesmí se vyhodit. Jo, jsem. Víš, že je po dědečkovi. Ještě, že nám ukradli ten kočárek, víš? No, ten byl hrozný. Ty nenechala si ho někde schválně? Co? To víš, že jo. Co pak by ho někdo ukrad? Fakt ne. Co je? Představ si, co jsem našla. Podělej se. Hotel Národní dům Tábor. 18.2. Měla to v tašce. Kdo? Blanka. Dívala jsem se jí do kalendáře, jenomže ten den měli být s Vendou na té Šumavě. Mami, jak jí můžeš takhle špehovat, já nevím. Já ji nešpehuju. Dělala jsem jí pořádek v tašce a koukám se, co můžu vyhodit a co ne. No jo, ale koukat do kalendáře, víš. Dívám se jenom, kde tenkrát byla. Tak člověk ji pošle, aby tam na ní dávala trochu pozor a ona zatím sama a ta Venda jí kreje. Tvrdila, že byli spolu na té Šumavě. Ty jsi si ptala? No, před chvíli. No, tak vidíš, třeba to ani na ní její, no. A či by to bylo? Slečna Kučerová, KČS 86, no. S kým tam asi byla? Ale prosím tě, s kým by tam mohla být? Prosím tě, dvoulůžkovej pokoj. Ali. Už jdu. Už ví o tom táboře. Jak na to mohla přijít? Našla Blance účet z hotelu. Co jsi řekla? Co bych jí řekla? Já jsem ani nevěděla, že jste tam spali. Oni mě vzali až na druhý den. Ale můžu tě uklidnit, že v tom nejedeš. Matka si myslí, že tam Blanka byla s nějakým chlapem. Kriste, pane, s jakým? To se zeptej matky. Ježíš Maria, já se zblázním, tak když jí zlikviduje všechny nápadníky. Blance už je to jedno. Ale mě ne. To máš těžký. Hele, dej si bacha, rozumíš, Blanku už přemohla, teď je řada na tobě. Budeš tak dlouho čekat na kvartír, až už ti nebude nic platný. Ještě ty mi to připomínej. No tak proč si ho sem, Ježíši Kriste, brala, když si to musela vědět, co se tady bude dít. Co jsem mohla dělat? Jože, ještě, že jsem si vždycky myslela, že to budeš právě ty, kdo nám všem ukáže, jak udržet matku v patřičném odstupu, víš. Můžeš to zkusit. Proč já? Protože seš na řadě. Já jsem v životě nikoho nepřivedu, rozumíš? A tě radši ze mě stará pana. To si teda řeknem. No, svatební noc v tomhle kvartíře, prosím tě. Pst. Ty seš ale drzá. No, já na to ještě doplatím, víš. Trhni si nohou, Vendulko. No, vidíš, že to jde. Ještě abys to tak řekla matce, víš? Karliku, otoč se na bok, chrápeš. Slyšíš? Co je? Co by bylo? Chrápeš.
Poslechni. Měl by si s nima promluvit. S kým? Se všem. No. Tak se mnou jednaj. A jak s tebou jednaj? Co jak? Jednaj se mnou jako s malým dítětem. Na jedné straně přikivujou a pak si stejně udělají, co chtějí. Ale to nesmíš tak brát, to přece... Blanka taky. Já jí to vidím na oči. Hele, Maruško... Tak proč říká, že je při mě, když není? No sama si to chtěla. Co jsem chtěla? No, aby řekla, že je při tobě. No ale... Ježíši Kriste, tak proč? Přece nejsem malý dítě. Proč to neřeknou rovno? Že jsem stará, bláznivá ženská. Prosím tě, no to asi přece nikdo nemyslí. Nakonec si to myslíš i ty. A to je nesmysl. Já už to nevydržím. To se na to nesmíš tak dívat. Já teda dívám se na to tak, jak to je. Co jsem jim udělala? Peťo, Peťo. Dítě jim vychovávám. Kde by si na to vzali čas? Mají tady na co si vzpomenu? Nic si nemusí kupovat. No, taky to možná není nejlepší. Nesnesou se sami se sebou, jak by se snesli s námi. A oni učí pít. Jak se do koupelny bylo to zničit. A Alenka nikdy nepila. Tu a tam, no. Nikdy! Teď ta bránička k tomu. Vždyť ona se nevdá. Ale vdá. Nevdá. Podívej se, kolik jí je. Já nevím, takových chlapců sem chodilo, že si žádnýho nevzala. Ale... Teď se ti žádný nelíbil. Mně? Nakonec řekni, že se nevdala kvůli mně? To nevidíš, jak se starám, aby vypadala. Od svýho si utrhnu, aby měla to nejhezčí, aby se líbila. Nic to není platný. Nikdo sem nepřijde. Musí s ní promluvit. Na tebe ho nadá. Takhle by to nešlo. Zítra. Zítra budu volat ty Šlejškovi. Ty Šlejškovi povídám. Víš, holky mi to nevěřej, ale já vím úplně přesně, víš, že my jsme se za těch 32 let vůbec nikdy nehádali. Já vím, jsem tam nějaký to slůvko, ale tak nějak, jakože ty sám třeba, ty spíš, Karleku, ty už spíš, tak dobrou noc. Co je? Kysličník. A vlasy? Ale ne, obyčejné, jak u svatý a náplast. Hrucina, kde se to vzalo sklo?
Peťa tam rozbil skleničku, ale to jsem přece všechno vyzbíral. Dobrý den, já jsem Hloušek. Jedličko. Těší mě. Tak proč to nevyhodil? No, proč jsi to nevyhodil? Já jsem to vyhodil. Já myslela, že jsou to ty krystalky. No. Ona si to dala do vody. Já si to do vody. No když voněli. Oni voněli. Ježiši Kriste. Děkuju. Jo, o to. Co? Volala ti nějaká ženská, nějaká Lehlová, že prý máš zavolat. No, Lehlová. Kdy? No to já nevím. No kdy volala? Ježiš, neřvi na mě, no asi v 10, ne? No, v 10. V 10. Obsazeno. Vidíš to? Obsazeno. Vendo! Ty mě jednou zabiješ. Nesmíj se, prosím tě. Nesmíj se! Jí to byla ta ženská z družstva. Jo. To je Lena. Nevolala. Čemu se smíl? No já jsem ti říkal, aby se vzbudila dřív. Jo, právě naopak. Teďko už se odsaď nedostanem. Prosím tě, nezdá se ti, že to trochu přeháníme? Musí to dělat dojem, že je tu málo místa. Ježiši Kriste, tady je málo místa pro 7 lidí. No tak ho musí být ještě míň. Hračky, opici, merunu a balony rozházet. Četlí. Že projdeme? Nebylo to lepší rozebrat? Pro boha, tak už si tykejte, co si porád vykáte oba. A teď já mu tykám. Honza. Jedlička. A strkej, strkej. Jo. No, no prosím. Vidíš? Vidíš, že to projde. Pozor! No. Vy to zvednout, vej. Teď se natoč. Dobrý, pozor. No, máme. Musíme počoupnout. No. A teď to přiraž sem. Tak. A teď to vlhko. Tady musí kapat ze zdí. A plíseň. Plíseň. Vendo. Co? Rockford. Proč? Sejra. Tím jídlem tady. Strkej. Strkej. Dobrý. Ještě trošku. Ještě trošku. Jo. Tak. No. Takže ještě je snad. Na. Děkuju. A jedem. Já to zřejmím. No. Promiň. A dobrý. No. A máš? Mám. Sejrem, plíseň. Jo, aha. Doufám, že je ti jasný, že Honza musí domů dřív, než přijde matka. Teď po něm už nic nechci, jenom ty štafle. Jaký štafle? Jaký štafle? Na ty kamna! Jo, na ty kamna, jo. Tak, a jdem. Pojď, jdem. Na ty kamna. Myslím tě, víš, co jsme si říkali? Víš, co jsme si říkali? Hej, tě nikdo neukousne. Vendo! Halo. Halo.
si ještě něco koupit, maminka chtěla. Maruško, ty už jsi doma? Co? Že už jsi doma. Doma, jo. No jo, teď jsem si vzala volno, abych to tady trošku uklidila, víš? Protože vrata Šlejšková říkala, že přijde už dneska. Ale kdyby si viděl, co tady po sobě nechala ven a teď už je to dobrý. A já myslím, že mě raní mrtvice. Ne, nezovej se. Měl tě, chtěl pomoct. Ne, jdi pro Péťu a jděte spolu někam. Nevracejte sem před 7 hodinou. Ale je venku chladno. Jo, tak jděte k uhlou. A nebo jděte spolu do bijáku, víš? Já se tady dneska nemůžu potřebovat. No. Ne, pojď sem. S tou postýlkou mi musíš pomoct. No. Co dělá tady? To bych taky ráda věděl. Pojď. Ne, tam ne. A kam jsi teda dát? No, zatím na chodbu, pojď. No. Počkej. No. Třeba perou, ne? Ve čtvrtek vždycky perou, ne? A co ty tady ještě strašíš? Běž pro to dítě. Je tu někdo? Co tu si spíš, prosím tě? Výborný. Ježišmarja, co tady dělá ta postel? No jo, co tady vlastně dělá ta postýlka? Ježiš, teď kdo to sem nadspál? Prosím tě, co to mneš s tou postýlkou? Můžeš mi vysvětlit, co jste tady dělali celou tu dobu? No jak to my, co jsme tady... Ježiši Kriste. No tak tohle to mohla udělat jedině Blanka. Jedině Blanka mohla udělat. Ty jsi to neřekla. Ty jsi to neřekla. Ježiš Kriste, já jí zapomněla zatelefonovat. Ježiš, promiňte, tak trochu, ona jí zapomněla zavolat hloušek. Popadni tu postýlku a kofr. Nažilo mě ty. Pozor, nesmíš se půjč rečne. Dobrá, nervy na to. Popadni, pozor, narazíš. Dobrý, no, rovně, půjč. Ty jí trojce. Tam ne, do ložnic. Pojď. Tak. Ale to víte, že jo, paní Kučerová, teď o nic nejde. Tak si to tam postavit kromom. Tak. Postýlka! Paní Kučerová, ježišmarja, pevní peřiny. Boučková. Třeba je někdo doma a zase vám ji uklidil. Teď jako bych slyšela bouchnout dveře. No. Jo.
ty rozjedeš. Máš ty Sparty. Podrž. Co to má být? Ježiši, promiňte, já jsem Hloušek. Au. Jo. Ježiši, paní kuče. Co? Počkej, daj, neprojde. Já jsem to sjednala dřív. A co jako? Přijdou Šlejškovi. Napijte se. Počkej, něčím. Maminko, prosím. Počkej, něčím. To já jim teďko řeknu. Ne, hele, nerozčiluj se. Víš, že se nesmíš rozčilovat. Paní Skalská, prosím vás. Za chvíli tady budou. Prosím vás, mě stejně nemůže dobře víc. Maminko, prosím vás, ty se trošku rozčila, takhle. Maminko, počkejte, já to vezmu. Pojď, mám mě pomoct s těma kamerama. No, dávej bacha a jedem. Můžu šat, nenávidím s kamerama. Bacha, dávej pozor, tak nezakopneš. Počkej, Honzo, uteč. Slyšíš? Jdi dolů. No. Tak. Tak. A bacha. Až tě to někde. Necháš to. Vendovi taky, pane. Špindírové. Mizerný. Je to můj byt. Je to můj byt. Podej mi tu rouru. Paní Skalesko. Ale ježiš, paní Kučerová, no uklidni, byť ono to není zas tak horký, tak jim to vysvětlí, tedy jsou to taky lidi, no napíte se. No a, hele, a nebo jim zavolej. No a telefon. Včera si říkala, že mají, víš? Jak já teď vypadám. A co kdyby jste je paní Kučerová vzala? Ale to je bytomost, to je nesmysl. Já jsem jako myslela, jestli... Ale to je nesmysl. Co? Nož, že byste je vzala k nám. No, mami! Mami! Počkej, podívej. Já přece nemůžu. No, no proč, byť je to stejné. Počkejte. Já přece nemůžu. Tady by vám to mělo pomoct. Už jsou tady. Domlouvaj se s domovnicí. To vidíte. Tak, mami. Paní Skalská, opravdu byste mohla. Teď nebo nikdy. Mami. Pojďte. Pane Skalská, tak klidně, počkejte, prosím vás. Jo. Dobrý den. Pojďte dál. Dobrý den, odložte si, já vám. Jenom se nekoukejte na ten nepořádek tady. To víte, když je víc lidí pohromadě, tak to jeden neuhlídá. Já, že bych vám to tamhle nesnad. Děkuji, račte přijmout místo, prosím. Je to moc hezký. Kdybych to nemusela měnit, tak to nedělám. Ale vzhledem k tomu, že je nás tolik pohromadě, tak... Ježiš, my jsme, paní Kučerová, my vlastně jdeme jenom proto, že jsme se domluvili, abyste už zbytečně nečekali. Ano, ano. Protože, když my to asi nebudeme měnit, víte, ono, když jsme to tak uvážili... Ježišmarja, ale... No, to vůbec nevadí, to je... Pořádku, to... Já jsem ráda, že jste přišli. Kdypak si člověk s někým popovídá. No, my jsme si právě říkali, to čin, že to jsou hrozný peníze, ale co kdyby se, nedej pánbo, mladým v té Kanadě nevedlo a Kanadě? Chtěli se vrátit. Říkala jste, že ve Vídni. No, tam byli, ale teďkon jsou už dobrý měsíc, nebo je to víc? Co? Jak dlouho jsou v té Kanadě? V jaký Kanadě? Ale... Lojzík s Evou. Jo, no doktor, to je samozřejmý, to nevadí, z toho si nic nedělejte, mně to taky nevadí. No, tak, že... Co pak, byt je to zdá se pěkný. Ta předsíň je veliká. No.
Krásně by sem šlo to akvárium. Tamhle ten kout je na něj jak dělaný. Ty pořád s tím tvým akváriem. No, podíváme se, jak to tady máme, ne? No konečně, no. Když už jsme jednou tady, že? Prosím. Tohle to je ložnice. Totiž tady dřív bývá ložnice a my tomu ještě pořád takhle říkáme. Ložnice je tady. Taky pěkná. Tady je okno, to vede na dvůr. Víte, jak jsou někde parkety, tak hned ten pokoj, no, tak jako... Taky by sem šlo to akvárium. A neříkala jste, že máte telefon? Ano, ano, ano. Zde. Vadnej, zeď si ho vzal do práce, že se na to podívá. To víte, dneska, než někdo přijde, aby to, tamhle je glozet. Tamhle to. Tady to? No to je jenom taková špajska, dobrý na hrampádí. No to je ohromný. Lojziku, podívej se. To jsi si vždycky přál, víš? No prosím, taky by sem šlo to akvárium. Nazdar, mami. Nazdar. Dobrý den. Vy máte ale velikýho syna. Víč, Lojzíku? Dobrý den, těším. Já jsem Šlejšková. Skalský. No, tak to je zeď. No, Šlejška. Skalský. Kdyby jste šel, že by si šel že vedle k sousedům pro kafe, tady už došlo. Kafe, ano. To kvůli nám, ne, to nemusí ale, být. Lojzík nesmí, já kafe nepiju, jen si udělejte pohodlí. No, tak... Že by, třeba, vy jste nám přece nedal košem. Koš, ano, ty brambory, no. Šlejška, no. Pan Šlejška. Ano, já hned jsem tady. A hlavně ten božský klid. No to jo. Oni tady bydlejí vesměs samý starší lidi, takže... No, je to tu hezký. A jak se tak na to dívám? Co říkáš? Lojzíku? Co? Je tady hezký, ale... Bože! Když si pomyslím, jak jsem se vždycky těšila, že budeme bydlet pohromadě. Víte, my máme ještě dceru. Vy? No. A oni už mají maličky. No. A tak jsme si mysleli, kdyby aspoň ti se k nám jednou přistěhovali. Vždyť je to krásný byt a veliký proti tomu, co mají na sídlišti. Myslíte, že si dají říct? Prej, že bychom se hádali. No řekněte sama, vy už přece takhle žijete celá léta a máte menší byt. To jest. No a co? No a nic. Ježiši, promiňte. Promiňte. Dobrý den. Dobrý den. Ne, to je v pořádku. Dobrý den. Dobrý den. My jsme tady na návštěvě. Ježiš, Volko. No to je dost, že tobě se taky dovolat, prosím tě, pojď. Co je zase? Co tam ta máma tak dlouho dělá? A teď máme tady docela dobře, Alenko, víš? No, já vím, paní Skalská, mě je to strašně trapný, ale ona nám sem má přijít 17:30 ta komise, víte? Takže vy jste... Aha. No. Dobrý večer, ještě tady. Tak nashledanou. Nashledanou. Co je? Ne,
Oni se budou radši mačkat v tom svým paneláku. A my, aby jsme měnili takovej krásnej byt. Jo, to víte. Oni, ty mladí lidi, oni... No, já to uznávám, že jo, je to lepší. Násilím se nic nezmůže. Ale řeknu vám, že jsem si to všecko představovala úplně jinak. Co? No, tady je klid. Akorát je pár aut, co přejede kolem. Tatínek, no asi šel pro Péťu. Pro Péťu, pro Péťu. Kde jsou tak dlouho, prosím tě, podívej se, kolik je hodin. Oni přijdou až k večeři. Cože? Maminka jim to nařídila. Maminka to... Ježišmarja. No, teď on naučil Ota říkat, Péťu, to jsou ti strejdové, co od nich dostaneme ten novej byt. No, víš, co to dala práce? No, práce. Jestli to ten kluk řekne teď. Je! Co je? Já mám nápad! Nápad! Počkej, ne, teď nikam, nápad! Ty zůstaň tady! To se mnou mlátíš, člověče! Každý další je tady dobrý. No počkej, a kdo jim chceš říct, že to je? No kdo je, no to kdo jsi? Já jsem Houšek, to přece. Jaký Houšek, vlastně, ty jsi Karel. A proč? Karel, no ty jsi tady s Vendou, s tím potvrzením, jako že máte před sebou, no. Cože? No co, cože? Byli jste spolu koupelně? No byli. Byli, no. No tak co? Svatba. Ale to ti vysvětlí maminka. Hej, výborný, to je pap. To je Houšek. Já jsem Hloušek. Pardon. Kučerová. Těší mě. To je Melody, teda. Tak pojď, miláčku. Pojď, miláčku, neboj se o to. O to pomoct. No pojď, Michalku, pojď si nás, Peťo. Peťu, myslím, jo, tak ne, počkej. Zdá se ti moc velké. Ne, ale to se nepoznáš. Míšo, podívej se. To jsou ty strejdové, co nám dají ten byt. Už je o to, už je o to. To jsou ty strejdové, co nám dají ten novej byt. Pojď. To dovolujete. Nešájte na mě. Ale jinak je tady skutečně klid. To teda jo. Nechte mě! Nešájte na mě! Já! Nech mi ty peníze! Sebote, zbyru celou šelu, škarel! Slyš! Nechte mi moje dítě! Nechte mě! Jdu! Sebote, nechte na mě! Nechte mě! Kučera, bratra, kučera. Kučera, tady je to. Pěkné sousedství, co? Že někdo zvonil. Paní Kučerová? Já. Dobrý den, paní Kučerová. To je můj manžel. Prosím. Dadák. Člejška. Hořínek. Ach, tak, promiňte, my tady jsme... My totiž hledáme paní Kučerovou, víte, to bude omyl. Tady. Tohle máte pěkný sousedstvo, paní Kučerová. Jo, no. To víte to, že... Jste paní Kučerová? Ano, to jsem já. Koho, prosím, hledáte? No, my totiž jenom, jestli jsme na správný adrese, my jsme z bytového družstva, paní Kučerová. Ano, my jsme z bytového družstva, prosím, tady. My jsme z družstva, bytovýho. Bytovýho, no jo. No tak, to je právě bytový. Já jako jsem tady tak jako... No tak my nebudeme zdržovat. Máte návštěvu. My bychom vám dali vědět. Někdo vám přehodil štítek. Kučera Jedlička. No.
Ježiš, dobrý den, paní Helenko. Paní Kučerová. Paní Kučerová. Paní Kučerová. Co jde vám? Vidíte, už je to dobrý, paní Kučerová. To víte, to se někdy stává. Ještě trochu vody, prosím vás. Buďte tak hodně. Je to všechno nesmysl. Co je nesmysl? Ten byt. Co ho nemůžou dostat. Ale jo, teď už jo. Jo, jo. Teď už jo. Teď už jo. Když tady bude ta radostná událost. Paní Kučerová. Budete zase babičku. Na, okamžik, prosím. Pane, nemůžeš si dát pozor. Jak to? Budete mít dítě, ty. No, o tom nic nevím. To je těch vašich 15 bodů, viď? Ale ne, ty jsou za to potvrzení. Potvrzení, jaký potvrzení? No s tou Vendou. Ale Vendu do toho nepleť. Bože, já bych vám to přál, ale to nemůžete počkat rok nebo dva, až ten tatínek bude do penze. Babičko, prosím. Neříkej mi, babičko, potvrzení, kdyby si aspoň nelhal. Já lžu. Tak se podívejte. Podívejte se. No? Ježiš. Co? S kým to má? Ale ne, počkejte, to je přece jenom kvůli tomu družstvu, sehnala to od nějakého doktora. Dali jsme za to 300. Kriste, pane babičko. No, řekej mi, babičko. Děkuju. Není zač. Co je? Nebreč, nebreč. Ukázal jsem mi to potvrzení. Ježišmarja, no ty jsi se zbláznil. Co jsem se zbláznil? To potvrzení bylo pravý, víš? Jak pravý? Proto byla v tom táboře. Kdo? Enda. V jakém táboře? V nemocnici. Tam jí to vzali. Co jí vzali? Ježišmarja. Pane Bože, proč ty musíš vždycky každému všechno hned vyžvanit? Co já vyžvaním, prosím tě? Co pak já vím, o co jde? Co pak mě se vůbec týhle domácnosti něco řekne? Protože řekneš každému hned pravdu! A křič na mě! Ali! Tam se tě, s kým to máš! Polož tu gorilu! No tak, dozvím se to. To se tě musím ptát třikrát. Doufám, že víš s kým. Umoni. Je Péťa, pojď sem. Ukaž se, ty jsi ale pěkný velký kluk. Chodí do školky? No, pověz, chodíš do školky? Já nejsem Péťa. No bodej, ty jsi taky kus chlapa, ty jsi Petr. Maminko, prosím tě, nebuď směšná. Co si o nás myslíš, že bychom ti to neřekli? Já už vám nevěřím. No, tak se zeptej Blanky. No. To není o nic lepší. Co ta dělala v tom táboře? Pane Bože. Člověk si myslí, jak je nevychovat. Pošle je klidně spolu a oni se mu tam potom válej s chlapama. Mami, no. Co si to vymýšlíš? A jedna druhou chlapama. Víš, co to dalo práce, jsem na to potvrzení. Myslíš, že ti to dneska jen tak někdo napíše? Hele, uvažuj. Co pak by ti otadal s takovým klidem přečíst potvrzení, který by bylo pravý? Vážně. Pojď sem. Ukaž se. Takovej nesmysl. Já jsem z toho mohla mít infarkt. Odpust mi to. Vendulko, odpust. Kde je to potvrzení? Jaký potvrzení? Oni už jdou pryč. Vždyť ještě nebyli tady. Tomáš, fůj, jsou tam pořád sami. Už je to trapný. Počkej. Dali jste jim něco. A co? Aspoň kafe. Teď už nemáme, poslední jsme dali Šlejškové. Teď ještě otevří, no. Jdi postavit vodu. Teď jdi pro kafe. Počkej. Jak starý je to potvrzení? Únor. Březen, duben. Duben, viď?
No jo, okazatel, to už by to na tobě mělo být trochu vidět. Viděl tě někdo teďko? Ne. Já abych myslela za vás na všechno. Počkej, Kriste, mami, co tě to napadá? Pojď sem. No ty jsi se zbláznila! Nebylo by divu. Mami, ne! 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 To je švagrova. Ona je taková dětská. No, no to mi nebudeme. No my raději. Ne, jen se postaňte, já postavím na kafičko, hned to bude. No, promiňte, já kávu nepiju. A tak si dáte. Tak děkuji. Dobrý den. Co je s tím kafe? Kafe. Dělej něco. To byste nám nemohli udělat. Dobrý den. Berete? Sirky, tady byly někde sirky. Počkejte, já vám... Aha, moje nohy z toho vytáhne, ano. Promiňte, já jsem vám chtěla dát ty sirky. Moment, děkuju vám, paní Lenko, já se podívám. Já mám zapalovač, může to být zapalovač, tady. Počkejte, tady je svíčka. Počkejte. Děkuju vám, děkuju. Maminku. Tak, počkej, najdeme ji. Tak. To není moje maminka, já chci domů. To on tak někdy tak plácá, kluk. Jinak je to zlatý kluk, ale někdy tak plácá. Ale no. Ježíši Kriste, tatínek. Čas pro znamení ohlásilo 19 hodin. Dobrý večer, přeju ve spolek. Dneska ne, pan Vrchopad, dneska ne. Ne, já vím, to je v pořádku, já si jdu tady pro našeho Michala. Už máme večeři. Hop, Míša. Dobrý večer. Dobrý večer. Maminko, to jsou ty strajdové, od nich dostaneme ten byt. Thank you.
jste, pane Hloušek. Hloušek. Že na vás nebereme ohled, ale já jsem tak rozčilena. Ne, to já chápu, to je úplně pochopitelný. Že jo. No, přiberete si poň. Ne, kdybyste byla klaskala. Ale Ježíši, já jsem ráda, když si někdo řekne. Děkuji. Nestojí tam těma rukama, kolik tak to budu říkat. Prosím vás, promiňte to. Oba vás, prosím, odpuste mě to. Holky, Blaničko, ty akorát s těma rukama od chůry. Pojď, prosím tě, Blaničko. Děkuju ti, Blaničko. On se musí odpustit. Promiňte, přečo, Blanko, já nejsem takový. Vidíš, co děláš? Kolik mu je? Ty nevíš, kolik mu je? No, nevím, má před vojnou. No, co pak o to? Takový moc sympatický chlapec, no. Jinej byl, děti. Ale že bychom zrovna potřebovali novou svatbu. Ale jakou svatbu, mami, já nevím, myslíš na takový věci hned? Musím myslet na všechno, co víš, co se může stát. A tyhle měníme, aby nás bylo míň, jednou víc. Co dělá? No, co by dělal? Ty nakonec nevíš ani, co dělá. No, učí se. Na vysoký? No. Vlakovně. No, co pak on dneska takovej dělník? Takový auto z právkárně, je dobrý náhodou. Že jo. A já si ho ještě neberu. No, to by tak ještě scházelo, teď je na řadě Blanička. No, Blanička. Co je? Ale povídáme si tady. O lakovně. Ne, o tom bytě. Co? Necháme toho už. Nemá cenu se s tím rozčilovat. Promiňte, už je v pořádku. Máte to vysvědlí, já vám dám novej talíř. Ne, děkuji, Ritě, já už jsem měl dvakrát. Měl byste si vzít, je to samý vitamin, je dobrý na nervy, víte, jednou to budete potřebovat. Co je? Je. Ale, Anko, co tě to napadlo při večeři? To si nesmíš tak brát. Vždyť se vlastně tolik nestalo, potvrzení, tak si opatříte nový. Nový? No a ne, když už vám to ten doktor napsal, tak vám to napíše znova. No, vlastně si jedná jenom o nových 300 korun, půjdeme na to šikovnějc. Nekoukejte jako suvy z nudlí, já vám na to přidám. Tak co je zase? Podívej se, jestli tady má někdo právo breče, tak to nejseš ty, ale já. Protože nebejt vás, tak už jsme se mohli v lednu stěhovat. Prosím. Co? Já taky nebrečím. Už jsem si zvykla. Ale já si nechci zvyknout. Nekřič, tak si teda zvykneš. Ono se ti tak moc nestalo. Nechte jí, prosím vás, není dobře. Neřekla jsem ani slovo. Tak co? Bude to nebo ne? Tak nekřičte na ní, babičko. Já nekřičím. Jak to, že nekřičíte? Podívejte se na ní. No to bych se na to podívala, jestli už bych si nemohla dělat, co chci, aspoň doma. Mařko. A jestli tady někdo křičí, tak seš to ty, v mým bytě. Cože, já že... A já ti něco povím, jestli to chceš slyšet. No, to já mám kolikrát chuť tě vyrazit odsuď do opravdy, když je vychovám tě jeden. To myslíte vážně? To myslí vážně. No dobře, stačí říct. Ne, o to, neho, ať si dělá, co chce. To bude zpět, jo. To by bylo prostě. O to ještě mi tu říct, pana, posluňte se, když jdeš. Ne, děkuji, já už jsem měl dvakrát, prosím vás. Jen si vemte, budete to potřebovat. Otto! Otto, nebuď takovej. Vždyť já přece nechci nic jiného, než abyste se měli líp. Otiku, proč my dva se musíme pořád hádat? Co pak se hádáme? No, přece. Kdo se hádá? Tak proč nejdeš dolů? Čekám, až přijde Alena. Alena? Proč Alena?
přece, aby došla pro pana Vrchotu. Oto, ty uliční, ty darebáku jeden. Ty si ze mě celou tu dobu děláš legraci. Ale babičko. Oďko, neříkej mi babičko.